Břetislav I. Český Achilles. A ne vítězství u Domažlic. 1812. Obležení Prahy od Švejdů a ne věrnost a udatnost česká. 1812. Vlastenci a ne zpráva o vítězství. 1813. Osvobození vlasti a ne Korytané v Čechách. 1814. Čech a Němec. 1816. Jaroslav a Blažena a ne Hrad Kunětice. 1816. Berounské koláče. 1819. Loupežníci na Chlumu. 1820. Pivovár v Sojkově. 1825. Alína a ne Praha v jiném dílu světa. 1825.